Čau, já jsem Tomáš, tohle je Bart a je to výherní auto z roku 2019 a letos se tady vidíme již 5. rokem. Ahoj, tak já jsem Ondra Buchtu, v roce 2020 jsem tady vyhrál MK1 v Cabriu a letos už tu jsme po 7. My jsme na Volkswagen Festu už 5. rokem a přijeli jsme naší MK5, kterou mimochodem můžete znát třeba i z Volkswagenu magazínu, kde jsme se jednou účastnili a říkáme mu Felix. Ahoj, já jsem Kejka a už jsem tu 2. rokem a tohle je moje fialová 4. Ahoj, tak jsme tu 5. rok, tohle je Golf MK3 US verze GTI. Až 2,5 tisíce. S časem 14:58. Maličku přeruším, jo, protože my jsme koukali na ten meteoradar lidi, tak jenom pokud nemáte ukotvený stany, běžte si je ukotvit. Pokud máte plachty na auta, dejte to tam, protože tohle bude velký a zároveň tam je trošku se lidi bojí, že by tam mohly být kroupy a nechceme, aby... Chtěli jste déšť? Tak ho máte. Good luck. to mi chceš, to bude... Dívej se na to. Tak to je pohoda. To je
je Volkswagen s 23. Tak to je taky voda. Jo. To je normálně crash test, že jo, tohle to úplně. Martin, co myslíš, můžu to vylejt ven? Já nevím, znečišťovat tady. Já to zkusím, jo, hele. To ještě tak. Já si plavu se svou lodí do přízemí do No, tak teď už jsme tady opravdu až po kotníky. To je jak pasatu. Ty pičo. Já pořádný bordel, tohle je super, super. Taky vám něco odřelo auto jako mě? Jasně. Tyhle, to je hrozný pešek, no. Rozlepovat naši krásnou urnu, která vůbec nesmokla, není to vůbec mokrý a bude to 100% čitelný lidi, ne, to jsme kontrolovali, je to v pohodě, takže rozlepujeme poslední pásku. Opravdu to jsme. Teď, výborně, a já předám mikrofon, aby mohl zase trochu komentovat Marta. Hlavního vítěze, doufejme, že tentokrát to bude na poprvé. Tam to společně. Nemůžete to promíchat ještě pořádně? Můžeme. Aby to bylo jako napínavější. Tak ještě můžeme stáhnout, Můžeme konečně Myslíš? Nemáš to tam blbě házet. přesně, že jo. To mám. Fakt? OK. Pojďme. Je to v pořádku, jo? Je to v pohodě. Takže vítězem možná. Jak to? Ten bude nasrát. A pojďme spolu takhle, jo? Eos. No, to by šlo. Stává.